a bylo odstartováno. Na dráze máme další tři zástupce Vipetu Sprinterů Mix, tentokrát běhu číslo 7, rozestupy jsou jasnější než v předchozím běhu. Ve vedení Zizi Top s jedničkou, následovaný trojkou, tedy Ayel, závislo za ním je čtyřka Geisha, pořadí 1, 3 a 4, počkáme se opět na přesný výsledek a výrok rozhodčích.